Co bys popřál Havlíčkobrodskému klubu Rebel do nového roku? Všechno nejlepší. Hlavně udržeme z toho, aby jim to vyšlo, no. To je nejlepší výsledek, aby měli, no. No, aby vyhráli. No, aby se jim dařilo trochu líp než doteď. Aby vyhráli. No, aby se jim dařilo, dávali hodně gólů a hlavně hráli pěkný hokej. No, samý vítězství. No, aby se mu dařilo minimálně tak dobře jako loni. Hodně vítězství, no, štěstí a takhle.